Jak zmizela vaše žena? Má žena byla seriózní vědkyně. Nebyla to žádná naivní lovkyně oblud. Pardon. Jeho žena tu před 8 lety prověřovala výskyt nějakého zvířete. Zmizela v lese a její tělo... Údolní les. Viděl zpravěk? Vysklou zem a byly tam skály a... Myslíš na Helen, Vijay? Tím je to jasné. Až na to, proč se nevrátila. Bojuj s tím, kdo ti je roven.